Před několika lety byl v depozitáři v Setínské radnice objeven tento obraz. Odborný posudek tehdy určil, že jde o velmi cenné dílo vytvořené ve stylu starých holandských mistrů. Jeho historická hodnota byla vyčíslena na 1 300 000 korun. Je v tuto chvíli obraz nebo tradičně byl umístěn v kanceláři starosty. Nicméně přece jenom bych byla ráda, aby se o takovýto skvost podělilo více lidí. Město Vsetín tak začalo jednat o umístění obrazu do jiných vhodnějších prostor. Domluvili jsme se s muzeem regionu Valašsko, že tento obraz bude zapůjčen právě do prostor zámku. Za nabídku městského úřadu jsme každopádně velmi vděční, protože se jedná o velmi krásnou historickou malbu, malovanou ve stylu holandských mistrů, která určitě bude šperkem naší expozice. Návštěvníci Vsetínského zámku si tak už brzy budou moci prohlédnout dílo, které až doteď viselo ve starostenské kanceláři. To optimální místo pro vystavení takového díla je náš zámecký salon, kde se odehrávají svatební obřady. Tento obraz není ale jediným uměleckým dílem, které město Vsetín poskytlo do výpůjčky muzea. Před několika lety to byly i tyto dva obrazy malíře Františka Hlavici.